Dobrý den, vítejte na Živě.cz v novém roce, ale ve starém složení, takže tady Kuba a já. Ahoj. No a do nového roku vstupujeme s nějakými dárečky od Ježíška, jo? A co tak vím, tak ty jsi tak nějak najížil sám a to něco velice rychlého. Ano, bylo to rychlé, ne, není to Ferrari. Je to nový internet, koupil jsem si po letech nový internet do domu, poněvadž mi ho zavedli, tak já jsem jako první zákazníky otroval na Infolince už 14 dní předtím. Proboha, kdy ho tam zavede ten internet, já ho potřebuji, chci. Tak vyslyšeli, jsem opravdu první v tom celém bloku, čili ta páteřní optika, která vede do toho bloku s těma 80 bitama, tu vytěžují pouze já. No, paráda. No, a jsou tam sami lidé v důchodovém věku, takže obávám se, že budu asi dlouho i jediný, což pro mě je dobré, pro toho investora, který tam kopal tu díru, asi ne. No, ale ano, takže ty si opustil stávajícího, přešel si k novému a tam jsou ty rychlosti v trojciferném řádu, jestli se nepletu. A takže opět otevřeme to téma toho rychlého internetu a hlavně, co to znamená, jaké možnosti jsou dneska toho využití. No a pak nahlídneme ještě na téma ne tak veselé, protože během tady těch vánočních týdnů dvou se ukázaly zase další nějaké skutečnosti nebo pravděpodobně skutečnosti o tom, co všechno umí americká, ne tajná služba, ta bezpečnostní agentura státní NSA. Jsou tady nové informace o sledování a není to tak moc veselé, jak to. Já se těším, až konečně ten pan Snowden uvolní ten slide, kde bude vyjmenováno ty tři věci, které NSA nesleduje. Že? Ano, to by možná bylo jednodušší. No. Ale vrhněme se nejdřív na ten internet. No tak nám pověz ty tvoje čísla aktuální internetová. Ony nejsou nějak závratná, já vsadím se, že tady následuje mnoho lidí, kteří mají mnohem závratní, rychlejší internet, já to mám takové dynamické, ten můj operátor mi nabízí šířku pásma, tu konektivitu 150 megabitů a ty si v podstatě sám naplánuješ zhruba ty poměry, jestli spíš stahuješ nebo nahráváš. A upřímně jsem zatím přišel na to, že ať nastavím jakýkoliv poměr v administraci, tak ono to jede furt stejně rychle. Jo. Jede to kolem té stovky dolů, kolem 50, 70 až 100 nahoru. Ale říkám, to někdo řekne, já mám 100 megabitů už dávno, je to pravda, ale když přijdete z toho standardního internetu, ty standardní rychlosti dneska, nevím, se pohybují někde kolem mezi 16 a 20 megabity, takový ten průměr u těch kabelovek. Já vím, že ti, kteří mají pomalý ADSL někde na vesnici, tak teď zuří, no, ale bohužel tak je prostě průměr. A ty uploady se stále pohybují v jednotkách megabitů maximálně většinou, že jo. A najednou, když skočíte opravdu do těch mnoha desetinásobků těch rychlostí, tak ne, že by to bylo jenom rychlejší, samozřejmě, že to je jenom rychlejší, a ono ne všechno je rychlejší, jo. Jako mnohé weby s vámi prostě komunikují jako s jedním spojením rychlostí maximálně několik megabitů, je úplně jedno, jestli máte 500 megabitů za sekundu nebo 4 megabity za sekundu. Ale některé služby jsou opravdu rychlé a nabízí vám úplně nové využívání internetu nebo trošku jinak. Ano, ano. Je dobrý, že se to rozšiřuje, že jo. Já sám jsem taky toho příkladem, loni připojen na souměrný 100 megabit a to normálně na vesnici, tady za Brnem teda kousek, ale vesnice za Brnem není normální vesnice. Ano, to, ano, to ne, ale je to jako vidět, že i v podstatě ne jenom v sídlištích, kde to bývalo dřív, tak se teda rozvíjí tyhle ty konektivity, tak to je dobře. A naopak já si myslím, že zavíst, ty máš totiž optiku, já si myslím, že zavíst optiku někde na tom satelitu ke všemu u dálnice, kde většinou vede páteř, je snažší než do toho města, poněvadž tady třeba do historické zástavby kopat nějakou optiku. No tak to je jasný, ale zatím se to tahalo především v posídlištích, kde je jednoduchý teda dovést teda optiku, potom to stoupačkama všecko roztáhnout a máš tam několik desítek bytů, jako kdyby na jeden kabel a tím pádem daleko víc zákazníků. U nás musíš kopat k baráku po každé jako výkop, že jo. Takže prostě to tady je a buďme za to rádi, už tam u nás kope přes pole normálně do další dědiny jako kabel, takže to rozšiřování tady funguje, ale pojďme si teda ještě říct, tak tady jsou koncové nějaké přípojky, optika, rychlost, všechno, ale logicky to všechno se tak nějak spojuje do nějakého stromu, kde je potom nějaký obrazně řečeno tlustý kabel, který to teda všechno rozvádí a ten má taky samozřejmě svou přenosovou kapacitu, že jo. Ano. No, takže tady narážíme na tu teorii, že v podstatě můžeme tady mít všichni 100 megabit a říkat si, jak je to všechno krásné, no ale reálně to nikdy nemůžeme používat všichni zároveň, jo. Samozřejmě, kdyby měli všichni 100 megabit, tak stačí, aby začalo surfovat
Já upřímně řečeno teď nejsem tak zběhlý v matematice, ale kdyby člověk začal počítat tu konektivitu třeba v rámci toho českého okruhu NIX, tak opravdu to snad stačí pár set lidí a celé se to zhroutí. Ano, to je přesně ono. Takže tam pracujeme v podstatě s něčím, jako je nějaká, jako je průměrně vytížení toho. Přesně. A v podstatě si to regulují i ty sami weby tím, že právě samotné ty servery, na kterých jsou přístupné, tak nemají takovou konektivitu, která by dovolovala tomu koncovému uživateli využít ten 100 megabit. Jednoduchý. Představte si, že máte webový server, máte tam nějaké stránky a 10 lidí tam bude stahovat rychlostí 100 megabitů za sekundu. Bude tam 10 Davidů, kteří budou stahovat nějaký velký exáč, jo? Nebo tu Linuxovou distribuci legální. Ano. Svobodnou. No to já stahuju každý den. Jedině. Takže to znamená, že ty v ten jeden okamžik bys musel nabízet konektivitu 1 gigabit za sekundu. Ano, ano. Kdyby to byl nějaký tvůj servřík s tvým počítači, tak tam máš nějaký disk, který to ani neutáhne tu rychlost sám o sobě. Jo. Takže kdyby to bylo těch Davidů ještě víc, tak je to už naprosto nepředstavitelný. Čili jako, když nějaký server tady typu Mega a podobně nabízejí takové konektivity, tak no to musí být hardwareově fakt dobře, že jo. Ale tím jsem chtěl říct, že tyhle ty čísla v podstatě marketingový jako jsou zase jenom takový jenom pozlátko jako na oko, ale přitom ta realita není zase až taková veselá. Já taky, když si člověk jako pingne jenom tak tu klasiku, jo, test rychlosti na speed testu. Tady je tak, Brně, čili pár kilometrů od tebe. Takže tam to jako funguje, tam ti to vyhodí rychlost jako, a tam je vidět, že jako ten speed test si nedělají všichni uživatelé v jedné chvíli, takže tam přeci jenom nějaký prostor na to, aby to vystřelilo nahoru je, ale jinak v podstatě on je ta rychlost tak, jako není jako musíme si uvědomit, že ty speed testy jsou jako speciálně určené k tomu, aby byly vytěžované, jsou na to připravené. Ale jsou na to vlastně tím pádem připravenější než mnohé jiné servery, kterými komunikujete. Takže potom, když se stahuje, ano, tak už to třeba není. To neznamená, že stahujete 100 megabitů. V podstatě vy si ono totiž problém je, že lidi si pod tím internetem představí, že si koupí nějakou konektivitu a to je pak všude. To je nesmysl. Vy si nekupujete nějakou konektivitu, která je všude. Vy si jediný, co si kupujete konektivitu k serveru toho operátora, nebo prostě k směrovači toho operátora v jeho páteřní síti. A to může být dobrý zase, když máš třeba jako právě v té síti nějaký sousedy a tak, se kterýma máš co si vyměňovat a podobně, tak tam potom to už to funguje, jako kdybys to kopíroval tady z disky. Ano, z disku, ano, ano. Pokud to opět v té síti nebude dělat 300 lidí v jeden, co 300, i možná pár desítek lidí v jeden okamžik, poněvadž pak tu jeho linku taky zahltíte, poněvadž ona prostě není nekonečná. A co se ti třeba, teda, když si vezmeme ten veřejný internet a nějaký ty služby na něm, který si pozoruješ, teda teďka máš čerstvé zkušenosti jako ty nejrychlejší, kde můžeš využít tu konektivitu? No já vím, že když jsme kdysi před pár lety, to už je možná i 5 let, jsme porovnávali 100 megabit od UPC a od Netboxu, když jsme tady měli u nás v redakcích. To už jsou čtyři roky. Tak vím, že tehdy jsme to zkoušeli na FTP Linux, na FTPčku Linux.cz, nebo myslím, že to tak je. No, rozumí. To bylo rychlé FTPko právě tady na Masarykově univerzitě, čili s velmi dobrou konektivitou. A tam jsme dosáhli těch 100 megabitových rychlostí teda naprosto bez problémů. Teď už jsem jich třeba nedosáhl. Ale těch serverů je hodně, jsou to samozřejmě ty stahovací servery, i když třeba opravdu dosáhnout těch 100 megabitů, dřív to bylo snadné, poněvadž bavme se třeba o těch Linuxových distribucích, oni byly rozřezaný do těch malých rarů, že jo? A ty si stahoval ty rary pomocí několika paralelních spojení. Dneska je to jeden soubor a ten už prostě nestahuješ pomocí mnoha spojení, ale jenom tím jedním spojením a v rámci toho jednoho spojení většinou těch 100 megabitů nedosáhneš. Ale třeba ten download, to je úplně jedno, jestli něco stáhneš za minutu nebo za dvě. Mně se tady spíš na těch vysokých rychlostí začíná líbit ten upload. Poněvadž to je ta druhá výzva, poněvadž weby dneska nabízí rychleji download, ale s tím uploadem tam je to ještě slabší. A tady je to třeba dobrý sledovat u YouTube, který je úplně dokonale dimenzovaný. Když jsem tam včera nahrával obrovské video z foťáku, které mělo nějakých 500 megabajtů, tak jsem ho tam surové žádný. Vždycky jsem to dělal tak, že jsem musel doma hodně postříhat, zkomprimovat a pak to nahrát, abych to nenahrával hodinu. Teď jsem to prostě neřešil, ale z té SD karty jsem tam hodil, bylo to za pár sekund hotový. A když jsem se díval, tak to video tam nahrávalo rychlostí nějakých 70 až 80 megabitů za sekundu. A třeba takovéhle servery, které nabízejí takhle rychlý upload, těch není mnoho, jo, a při velikosti YouTube se velmi klaním, jo, pak když je to takhle fakt
nabízí ve špičce prakticky všem. Jako. No, já mám taky podobné zkušenosti, že jasně, tak u toho filmu, že, o který si člověk tak nějak stahuje běžně, tak potom člověk už neřeší, jestli to přesně stahuješ 2 nebo 3 minuty. Ta kapacita českých serverů tady v těchto ulož to Hellspy a podobně. Ona je poměrně dobrá. Přesně, jako. Taky překvapilo mě, že to valí s premiovýma účtama hodně rychle. Nedosahuju maxima, ale opravdu už tak to neřeším. Když jsme třeba tu Hellspy, ten jsem teda zkoušel v rámci jako testů, že jo, studijních, tak jsem tam stahoval nějakou tu Linuxovou distribuci rychlostí, myslím, že taky 60-70 megabitů. No, to tak běží, no. Co se týče uploadu, tak tam se to samozřejmě teď hodí pro ty zálohy do cloudu a všeho. Já jsem nahrával docela dost teď věcí na Zoneramu, jeho českou. To by mě zajímalo. A tam to fungovalo, já jsem to nezměřil přesně, ale dám si to za domácí úkol na příští týden. A přes který se jdou se podívat, kde mají servery, jestli nemají zrovna taky tady v Brně. Ono oni mají, že jo, no, tak jako, že jo, to je Čechy, a takže oni mají velký serverový zázemí, takže tam to funguje celkem jako dobře. Pak záleží od tvého operátora, jestli jdeš přímo do Brna nebo přes Nix, přes Prahu, se vracíš do Brna. Ale jako tak využití tady prostě je, ale co, kde to ještě může váznout a kde to teda často vázne, tak to jsme teda si řekli, globální internet a potom ještě ta tvoje infrastruktura, že jo, mě vede do baráku optický kabel, mám tam přímo teda modem a od toho v podstatě už jenom metr do svého routeru normálního kabelu síťového, že jo, takže router mám docela, jsem si pořídil kvalitnější, 5 GHz, takže potom jako i přes Wi-Fi mám docela solidní konektivitu. No, ale nebývá to tak z pravidla vždy, protože... Vůbec ne, já si myslím, jako, že taky si často neuvědomí, ano, že právě třeba kor na té Wi-Fi, tam hold narážíme na limity. Přesně tak, dokud máte Wi-Fi jenom na to, abyste rozšířili ten svůj internetový, tu internetovou konektivitu, která má prostě pár megabitů, nebo 10, 20, i pár desítek megabitů, respektive do té stovky, tak je to všechno v pořádku, ale jakmile třeba, jako já, si postavíte opravdu gigabitovou síť, máte tam gigabitový NAS, na který chcete kopírovat rychle data, tak samozřejmě už musíte mít všechny síťové prvky gigabitové a na tom drátovém Ethernetu, tam to je v pohodě, tam to dosáhnete, ale už samozřejmě chcete, aby i ta bezdrátová síť byla rychlá, aby vás jako nějak nezdržovala. A tam nějakých 100 megabitů, sorry, to není nic moc, jo, ve srovnání s tím gigabitem, který je třeba reálně na nějakých 700-800 megabitů za sekundu. A najednou zjistíte, že sehnat opravdu dobrý Wi-Fi router, nebo ještě lépe router odděleně a k tomu velmi rychlé, sofistikované APčko, které vám dá opravdu rychlosti okolo aspoň těch 200 megabitů za sekundu a třeba i výš, tak to je už poměrně složitý a není to tak jednoduchý. A hlavně drahý. A je to samozřejmě velmi drahý, jo. Ale vůbec, když si koupíte, když si totiž člověk koukne do českých e-shopů, tak jako všechny ty laciný routříky... No, to máš dneska sem kupovat za 370 korun rodičům. Jasně, no. Ale všechny mají 100 megabitový rozhraní. Což ano, pokud to máte jenom ten internet, tak to naprosto dostačuje, ale z hlediska nějakého výhledu, jakmile to má gigabitový konektory, tak je to prostě okamžitě prostě v řádu 1000 korun, a pak když chcete opravdu kvalitu, tak ty APčka a routříky prostě můžou stát třeba 5-6 tisíc, jo? Pak když se bavíme opravdu o té špičce, ale o té domácí špičce stále. No, to je pořád. Takže já teď plánuju si novou infrastrukturu, potřebuji tam nové prvky, ale jakož jsem v tomto směru perfekcionista, vyznávám jenom jednu značku, tak mně to přijde dohromady možná na nějakých 7 tisíc. Někdo si za tohle koupí už nějaký prostě skoro nějaký laciný laptop. Jo? Takže a ty za to budeš mít v podstatě jenom router a APčko, teda jo. Stropní. Jo. Aby NAS prostě... už máš v podstatě, to už jsi spořídil. NAS mám, ale jsem právě tím NASem, který je rychle a samozřejmě chci na něj kopírovat rychle, tak chci, aby prostě ta síť byla co nejrychlejší a perfektní i na tom bezdrátu. A zjišťuju, že opravdu dosáhnout rychlého bezdrátu, a teď rychlý bezdrát, opakuji, pro mě není 100 ani 150 megabitů, ale fakt ty maxima, který se blíží k tomu teoretickému maximu, prostě aspoň těch 200 a více megabitů, ono to jde. Já jsem měl krásný testovací routřík, půjčený tady od Tondy Trčálka z komputeru a fakt jsem tam jel nějakých 250 megabitů na klasickým NKu, ne na ACčku. Takže ono to jde, ty rychlosti z toho dosáhnout, ale neudělá to ten tvůj routřík. A teďka ještě tak nějak, já to už vím, ale ty vysvětli třeba tady lidem, jako k čemu ti to je, jakoby, jo. Rychlá konektivita v podstatě v domácí síti, když tam seš v podstatě sám, že jo, jako, nebo respektive nepotřebuješ nahrávat na nějaký jiný jako počítače
sdílet velký objemy dat a máš tam akorát jako nás, kde počítám, že máš jako multimediální jako soubory a teďka z toho v podstatě streamuješ, jo. Ale tohle to bys zvládl i běžnou jako konektivitou, nepotřebuješ na to tady ty high-end prvky. No pokud stahuješ nějaký film, tak velmi rychle poznáš, jestli ho kopíruješ rychlostí, dejme tomu třeba 80 megabajtů za sekundu, no, anebo 11 megabajtů za sekundu. Ono, to, to je prostě rozdíl jako prase potom. No jo, ale jako že jo, tak ty to stahuješ v podstatě, že jo, z internetu do počítače, tam se tam podíváš nebo něco. Já to stahuji do NASu, já no na počítači nestahu, já všechno tahám do NASu skrze ten NAS. On no, ten NAS sám umí stahovat. No vidíš to, stahuješ to teda do NASu, a potom, to, se, potom to streamuješ. Ano, streamu to k sobě. Sobě, na to sobě, nepotřebuješ na ten, tyhle ty rychlosti. Ne? Potřebuju. Tak na normální jako běžný streaming. Jasně, ale občas se stane i to, že prostě že máš třeba fotografie. Podívej se, já mám zrcadlovku, ta zrcadlovka pořizuje JPEGy, z nichž každý má velikost 5 až 7 megabajtů za sekundu. Další věc, takovéhle JPEGy nahrávat na internet, to prostě s nějakým 1 megabitovým internetem nejde, jo, kde jsou ty doby, kdy foťák pořizoval fotky. To máš fotky, internet, ale jde o tu interní konektivitu. No, ale ty fotky pak chci z té SD karty zahlovat na ten NAS toho počítače. No a tam je prostě rozdíl, jestli tu fotografii tam skopíruju za pár milisekund nebo za 5 sekund, jo? A když jich máš 100 z dovolený, tak je to prostě vopruz. Je to, trvá to. Ano. Je to dlouhé. Já jsem chtěl, jako já po tobě celou dobu čekám na tu odpověď, nebo to, že provozuješ, vím právě o tobě, že máš teda ten domácí tablet s Windowsama, kde máš jenom to právě 120 SSDčko, ano, a veškeré úložiště řešíš externím NASem. Přesně tak. A v podstatě ti jde o rychlost kopírování, ano, jako kdybys měl interní disk. Já prostě používám bezdrátový disk. Ano. No. To jsem chtěl, že to jako řekneš tu pointu, víš, a ty nehaneš se k tomu. Ano, to. Samozřejmě u stolu, totiž takhle. A právě proto potřebuji rychlý bezdrát, s tím tabletem jsem většinou někdy v gauči a jsem na Wi-Fi. A potřebuji, aby ta Wi-Fi byla rychlá, co nejrychlejší. A ten notebook, který má píchnutý do internetu, leží na stole a pouštím ho opravdu jednou týdně. Jo. To jsme teda zase nějak rozebrali ty rychlosti, ale myslím, že až příliš už dlouho. A řekl bych, že asi lidi už mají dostatečnou představu o tom, co to obnáší a k čemu je to. Ano, dobré. Ale je to, jak říkám, toto ty moje nároky, no. To se týká lidí, kteří mají nás. A dneska předpokládám v roce 2013 mají všichni gigabitový NAS. A tím já si, nemám. Tak ty nemáš NAS žádný. Já nemám. Ale žádný. Takhle, tak, že, ne, že mají na krabici napsaný, že ten NAS má gigabitový port. To má každý, jo, ale z těch NASů. Ale že opravdu, že má tak silný procesor, že prostě umí prostě protáhnout ty data těmi rychlostmi, které se blíží tomu gigabitu. Pak, když něco takového nemáte, tak samozřejmě nepotřebujete doma budovat gigabitovou síť, ale opravdu dneska budování gigabitové domácí sítě s ohledem na ty všechny síťové prvky, které potřebujete, je stále jako ještě drahá záležitost. No, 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 prostě, já už bych to téma uzavřel. Už bych to úplně zahodil. Ano, tak zahodíme a dáme si to další. No a tím dalším tématem bude tedy NSA, nepopulární zkrátka to teď. Kterou myslím před pár lety ještě mnozí vůbec neznali. Ano, já si tady dávám tahák svého článku na Živě.cz, kde jsem teďka zhrnul, co přesně tak nějak se odhalilo zase nového na toto téma během uplynulých 2 týdnů. A jsou to zajímavý špeky, jako jo. Nejdřív si to zhrňme s ohledu na to, jestli je to pravda či ne. Tak třeba za prvé, že tvůrci NSA, to je známé a používané šifry, prý dostali 10milionový úplatek, nebo jak to nazvat, v dolarech ještě navíc, od NSA za to, že budou v nějakém defaultním nastavení v podstatě nabízet tu svoji službu šifrovací i s tím, že NSA to defaultní nastavení umí prolomit, takže tím pádem ke většině se potom těch zašifrovaných dat má možnost dostat. Potom zase německý Spiegel tady přišel s odhalením zase na základě nějakých dokumentů uniklých, že nějaká zvláštní jednotka hackerská uvnitř NSA, respektive tak ona je trošku mimo, jako jo, má taky svoji zkratku TAO, jo, ano. Tak má v podstatě seznam zařízení šílený, který umí hacknout v podstatě na úplnou základní úroveň. Je to hack, který se nedá třeba dělat vzdáleně, ale se tam normálně přímo dělají nové čipy, nebo se to v podstatě až na úrovni BIOSu dá nějak modifikovat.
A takto může NSA získat třeba přístup k počítačům vzdálený, že si tam dá právě svůj spyware. A že to dělají běžně tak, že když potřebují někoho sledovat a ten dotyčný si třeba nahoru objedná nový počítač na internetu, tak oni sledují tu objednávku a v posledním článku u dopravce v podstatě až do domu už to zarazí, nějak si to stáhnou k sobě, naimplementujou tam tyhle ty šílenosti a potom to jako nový balíček doručí teda adresátovi. Takže takovéhle věci tady jsou, nebo že umí simulovat BTS už v podstatě samotnou, jako ke které se přihlásí telefon, které chce sledovat a potom můžou veškerou konektivitu. Ano, mě tam zaujala informace, že prý dokážou na vzdálenost mnoha kilometrů, jestli to snad 8 kilometrů, se prolomit do nějaké Wi-Fi sítě. Tam bohužel jako to mě zajímá jako čistě profesně, poněvadž mě Wi-Fi sítě fascinují už delší dobu. A tam by mě teda zajímalo, jaké to byly Wi-Fi sítě, upřímně řečeno, nedokážu to moc představit na klasickém BGN-ku, ale nevím, jaké to byly sítě, musím se ještě na to podívat. Jestli to byly Ačkové sítě, které samozřejmě jsou dělané na větší dosahy, tak prosím. Ale to mě fascinovalo opravdu na vzdálenost mnoha kilometrů, když si vemu, že průměrný vysílač vůbec jaksi nemá takový výkon, aby tu informaci vůbec dostal. Oni samozřejmě mají, byla tam fotografie toho jejich zařízení s velmi silnými anténami, ale přesto si myslím, jako, že by odhalili tedy na 8 kilometrů data z mého routříku s malinkými anténkami. To mně přijde skoro jako fyzikálně nemožné, no ale tak... Ale tady je víc takových podivností, jakože tam je zařízení zase, který připneš, jako kdyby dal nějaký kabel, co ti jde z grafické karty a zrcadlí ti to výstup na monitor a takovýhle věci. Ale tak to ano. Jo, ale to jsou... Ale to už jsou věci, ano, to jsou vysvětlitelné. Včetně toho, myslím, že tady už bylo, parecí to zase nebylo NSA, ale jiní inženýři, kteří například odposlouchávali dění na procesoru. Ano. Zvukově. Ano, zvukově. Poněž samozřejmě ty elektrické pulzy v tom procesoru vytváří. Ano, akustický ten a v podstatě nějaký. No, on vám to řekne. Já jsem to četl, ale jaký to nekážu pořádně popsat. Ale principiálně, v podstatě v tomhle případě se dobře použila, dejme tomu akustika, ale před půl rokem jsem psal například o tom, že tímto způsobem lze odposlouchat například i data z tiskárny firemní, kde se zase odposlouchávala ten laserový oparsek, který ozařuje tu tiskový kotouč, nebo jak se to nadává. Já teďka jsem se začetl. A v tomto případě šlo o černobílé laserové tiskárny. No. A on totiž, když tiskl černě, respektive bílé, tak tam docházelo k poklesu napětí přímo v té elektronice té tiskárny. A při změnách toho napětí samozřejmě ta tiskárna do okolí vysílala prostě slabší nebo silnější elektromagnetické pole, jako jakýkoliv prostě zdroj nějakého záření. A oni na základě tady těchto poklesů dokázali zrekonstruovat ten černobílý obrázek, který ta tiskárna tiskla. To je úplně šílené, jo? Takže to je krásně šílený. To je úplně šílený. To je jako taková blbost, jako že umí ovládat na dálku iPhony a vytahovat z nich data a všechno to už působí úplně to jako... To mi přijde už jako dětská jako hra. Přesně, že jo. Tam spíš zarážející, jestli teda jsou natolik dobří hackři, že dokázali ten iPhone takhle prolomit, nebo s nima spolupracuje Apple. No. Tento teda popřel, ale tak víme, jak to je. S tím NSA třeba, jo, to bylo tak, že oni jako řekli, že s tajnou dohodu se NSA nemáme, jo, že jako žádný, jako to právě neřekli, že žádný úplatek jsme nevzali, ale že jako tajnou dohodu nemáme a s NSA spolupracujeme veřejně. Hmm. Jo, takže to vůbec nepopřeli. Tím pádem je takové podezření, že to tak opravdu je. No nicméně, tyhle ty všechny věci, které vypadají jako z nějakého akčního špionského filmu, tak těžko říct, co je na nich pravdy, protože ty zdroje jsou přeci jenom pořád takové ošidlé, že jo. Je to většinou nějaký dokument, který jako se tváří jako, že je tajný a je na něm nějaký to logo teda NSA. A buď je teda ten původce tady Edward Snowden, anebo se to od někud prostě tak nějak zjeví. A mají to pak exkluzivně různý média. Jde o to, že ty zdroje jsou tak nějak jediný,
A jediný to, co tak nějak nepřímo potvrzuje, to jejich pravost, že se k tomu třeba nějak NSA vyjádří nebo někdo jako z dotčených firem a podobně, jakože to třeba není pravda nebo něco takového, ale něco v tom zapomenou popřít nebo jsou ty reakce takový neurčitý. Ano, my třeba víme, samozřejmě ta celá kauza odstartovala tím slavným sbíráním informací o amerických hovorech, kde samozřejmě o tom rozhodovali tedy i americké soudy, takže to víme, to je potvrzené, ale když si člověk víme, co se tady všechno objevilo od toho začátku června až do teď, do konce roku, a to mě ani nenapadlo, co se pro Boha objeví, jako když si vzpomenu, čím to začalo, to byla taková marginalita, nějaký prism ta hra, jo, tam nic nešlo. A když pak člověk vidí, jakože, za čím vším NASA, tam má ty UFO, už začíná věřit na oblast 51, pomalu, takovou. Ne, já se fakt bojím toho, že to už je tak šílený, co všechno to ta NSA, k čemu všemu má prý přístup a jaký všechny technologie má, že mně přijde, že ani ten nejlacnější brakovej thriller z Hollywoodu se s tomu obsazením se tomu nemůže vyrovnat. A já si prostě říkám, je to opravdu pravda, poněvadž jako ono už NSA se k tomu už ani nějak nevyjadřuje a v podstatě my tady opravdu čerpáme a všechny média renomovaný, všichni v podstatě citují jenom ty divný PowerPointový prezentace, který vypadá, jako kdyby je dělalo nějaký dítě někde v kroužku malování v paintbrushi. Já si taky občas jako říkám, jestli to někdo jenom tak pro zábavu právě inspiroval těma filmama jako neprodukuje. Nikdo to nepotvrdil, nikdo to nevyvrátil, ale my tady všichni, i my jako píšeme, protože tak samozřejmě citujeme nějaký Washington Post a tak dále, tak je to prostě už, ale my nevíme vlastně, jestli to opravdu tak je a je to něco, co se nedá ani nějak uvěřit, jo? Jestli NSA odposlouchává internetové hry World of Warcraft. No. Jako, prý to řekl Snowden ve svým PowerPointu, všichni to převzali, ale nikdo nemá ani páru, jestli to je opravdu pravda, protože to nemůžeš nějak uvěřit. Jo? Hleda, že prostě NSA přijde a tady ti ukáže všechny ty dokumenty, ale to a ona nepřijde. No. Ona nepřijde. Takže já si říkám, jako, to je šílený. Jo? Všechno tady půl roku celá kauza, tady Merklová bije na poplach, tak ti možná něco ví, když bije na poplach. No. Ale všechno to stojí opravdu na Edward Snowden. Hele, já si myslím, že leda co z toho jako pravda je, možná úplně všechno, ale na druhou stranu z toho nemám tak nějak hrůzu a trošku se nedivím tomu postoji, že NSA tak nějak jako vlčí a jak se k tomu nějak víc nevyjadřuje, nechce to ještě víc rozvířit. Jasně. A spíš jí vyhovuje i to, že tady polemikujeme o tom, že to všechno není pravda. Jde o to, že oni tyhle ty technologie, jestli mají, tak je používají primárně tedy k účelům, který bychom asi ve většině případů jako řekli ano, tak to má být. To znamená k odhalování nějakých závažných těch zločinů a podobně, nějakých těch podezření. A když někoho konkrétního potřebují fakt sledovat, tak na něj nasadí to, že mu do nového počítače ještě před předáním nového zboží naimplementují nějaký spyware. Ale tady se nedá očekávat, že by tyhle ty technologie byly aplikovány plošně jenom kvůli tomu, aby teda nějaký americký velký bratr potřeboval vědět všechno o všech. To je jako samozřejmě holý nesmysl, ale samozřejmě je tady ta nejpalčivější otázka toho, jestli toho teda je využíváno opravdu jenom pro ty dobré účely, nebo jak to nazvat, a nebo teda jestli toho není i nějak zneužíváno třeba právě nějaký ty politický tlaky a podobně, nebo no v podstatě klasický zneužití tady nějakých těch technologií, které by měly fungovat. A je třeba taky říci, kdo rozhoduje o tom, kdy se nasadí a kdy ne, že jo? Ano, a jak je třeba říci, že tady se jenom stále mluví o NSA, ale tak jako NSA není nějaká organizace kdesi z Marsu, že jo? Je to normální organizace jako každá jiná takových organizací. Tady po světě bude to mnoho. Možná jsou tady i organizace z Marsu, o kterých zatím nevíme. To je ta oblast 51, to si dozvíme až v říjnovém nebo březnovém uniklém dokumentu. To možná potom později budou filmy Men in Black jako dokumentární. Já myslím, že to ještě vyjde, já to už začínám věřit. Ale hlavně, že jako ta NSA, ona je taková jako demonizovaná, že to je opravdu nějaká ta mytologická organizace, která tahá za všechny šňůrky, ale je to normální bezpečnostní agentura, něco podobného jako BIS a podobné. Ano, a vemte si, co třeba umí takové agentury v Číně nebo přesně v Rusku, tak, a víme, že mají ještě více prostředků. NSA spolupracuje běžně s GHC,
Kvé, myslím, což je její britská kolegyně, je naprosto jistý, že tyto agentury spolupracují určitě jako v rámci NATO a podobně, čili určitě i s našimi úřady. Mě by totiž spíš než to, co všechno ví NSA, mě by strašně zajímalo, jaké jsou třeba možnosti právě těch českých agentů, no? Co nějaký NSA, ježišmarja. Ale ono, no, a to je právě, že má důvod to, že se to drží v tajnosti, jako jo, že jsou to tajné věci. Není nějaký prism jako tady na seznamu? Ale on tady všude je prism. Teďka normálně jsme analyzováni, všichni nás sledujou, ty jo, normálně všichni máme tady nějaký čipy v mozku a tak, říct, je to na každým druhým sloupy vylepený. No, ale určitě chci. Ale říkám, že je, že to není jen tak, že jsou tyhle ty metody, že jo, utajovaný, protože jasný. Kdyby nebyly utajovaný, tak nemají smysl, že jo? Ale jo, tak jasně. No, když se to odhaluje, tak to tak nějak veřejnost pobuřuje, protože si představují, že je to aplikováno na přesně, ně, že všichni přesně. Jako všechno sledují a takhle, ale to tak nějak nemá smysl, že jo? No. Určitě úplně ty stejné možnosti, které má NSA, má samozřejmě ta britská agentura, mají Němci, Francouzi, Číňani, Japonci, Rusové, naprosto, v podstatě všechny státy, které na to mají peníze, jo, což si myslím, že jsou všechny bohaté. No, takže ono nakonec to zveřejnění může teprve způsobit to pravé zlo, ne? Teda jako doteď, jako, že si o tom myslíme, že je to zlo, ale to teprve může přijít. Když si tyhle těch nových nápadů, které se teďka vyrojily a tak nějak asi po technologické stránce nakonec jsou nějak providitelné, tak když se toho chytnou právě ti, kterých se to týká nejvíc, tedy nějací zločinci a teroristi a podobně, tak už si o to víc budou líp maskovat. NSA zase vymyslí něco nového a podobně, ale zase mají s tím víc práce. No a některých věcí si zase můžou všimnout nějací marketéři anebo naopak nějací takoví ti hackři v tom zlém slova smyslu. No a budeme tady mít tady... Během půl roku tady vzniklo několik služeb, které chtějí vyvinout různý šifrovaný instantní messenger a podobně, takže oni nakonec dají z práce ještě mnoha firm. No, jako na jednu stranu taky, jo. Takže hledejme v tom i to dobré. No je to opravdu téma, který se nedá uchopit tak nějak jednoznačně a není zcela černobílé, no, takže velice zvědav, co v roce 2014 se ještě dozvíme, jak můžeme být sledováni a tak, no. Ale určitě to zvyšuje to povědomí o té bezpečnosti. Všichni říkají, jak chtějí být bezpečnější, bezpečnější. Pane, já ještě musím teda doříct to B. Ono se to přece jenom prolíná trošku do ekonomiky a paradoxně se to nejvíc dotýká právě firm jako Microsoft a Google, který tady chtějí nabízet firmám svý cloudový systémy. A najednou ty evropské firmy říkají, doprší z nás nějaká NSA, evropské vlády tady říkají, hele, budeme to radši všechno, přikážeme, aby to všechno hostovalo v Evropě, ne v Americe. No, no. A tak najednou oni jsou trošku s prominutím připosadaný ty firmy, takže musí říkat jako Google a spol, budeme zvyšovat zabezpečení a tak dále, poněvadž tady se jako opravdu bojuje o ten celý cloud computing v uvozovkách, který jako je nějakou budoucností a teď v podstatě tahle aféra to může docela výrazně zbrzdit, jo? Že tam bude obrovská nedůvěra v internet. No a i veřejnost už se bojí, jako jo, teď zase čerstvá informace, která už s NSA přímo nesouvisí, ale je na podobné téma, padlo ne, udání nebo podezření, že na Facebooku se šmíruje soukromá komunikace, že Facebook si to analyzuje, jaký tam padají zase slova klíčový a tak, a doplňuje tak osobní profil každého uživatele o daleko přesnější informace, tím pádem zase cílení reklamy a podobně. Ale na základě soukromých zpráv, který si uživatelé myslí, že vůbec jako nikdo je sledovat nemůže, že jo, když se ti analyzuje potom ten tvůj přímý profil, tak potom to může jako vést fakt k zajímavým výsledkům, třeba co se týče té reklamy, když tam potom jako se svěřují s nějakýma čistě privátníma starostma, problémama nebo něčím. Třeba to děláš i v e-mailu, na Gmailu a taky to tam je. No, takže jako, jo, že ti uživatelé, bych řekl, taky ztrácí tak nějak důvěru v to svěřovat informace takhle internetu a jeho službám. Takže jsem zvědavý, kam to všechno pospěje, a dost možný, že právě ty nové služby, které to všechno budou šifrovat, viz průkopník tady Mega, že jo, který je tak nějak, ne, že by byl průkopník, ty služby tady fungují už dlouho, ale řekněme průkopník nové vlny, tak že tady asi odstartujou asi takovou větší vlnu zájmu, že? O bezpečnost, šifrování a podobně.
No a to zase souvisí s tím, že ty mašinky budou muset šifrovat, tím pádem budou více vytížené, budou více žrat baterku, málem vám to vydrží. A výrobci ARM chipů a Intel budou nadšení, poněvadž budou moci prodávat stále výkonnější a dražší procesory. A tak to bude pořád dokola a zase v roce 2016 zase přijde něco úplně jiného. Takže si o tom zase popovídáme, no a do té doby se mějte teda pěkně. Ne, že bychom se viděli 2016, asi už za týden, ale tak tohle téma zase chvilku neotevřeme. Ahoj. Tak se mějte, naschle. We'll be right back.